Dobrý den, dnes se dozvíte, jak milujeme přírodu a proč jsme to tu všechno ještě nezalili betonem. Tohle jsou události Luďka Staňka, kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 24.10. a Seznam nás na hlavní stránce upozorňuje na nové zrsky. Tatiana Dyková i Dagmar Havlová překvapili vlasovou proměnou. Jenže ne, nepřekvapili. To, že dvě herečky změnily barvu vlasů, je asi takové překvapení, jako když na brněnském magistrátu někdo narýsuje čáru. Víte, jak nás mohly Tatiana Dyková a Dagmar Halová překvapit? Třeba kdyby společně zdrogovali bezdomovce, otáhli ho domů a tam s ním pět hodin zuřivě souložili a na závěr mu uřízli a snědli nohu. To by bylo skutečně překvapivé. Nebo kdyby se Dagmar konečně vykašlala na plastiky ale ta první varianta je asi pravděpodobnější. Nicméně do té doby, než se něco z toho stane, pojďme radši na krátký přehled zpráv. Reportér novinek v Izraeli. Po 25 minutách promítání drastických záběrů jsem odešel. Ano, to je skutečně, ale skutečně otřesné a ohavné. Hamas potřeboval 1200 umučených civilistů na audiovizuální tvorbu úrovně, na kterou prvně stačila Emma Smetana a nějaký random Pingel. U toho jsme taky odcházeli. Elegantním botám odzvonilo, letos frčí drsný styl a spony. Vynikající zpráva pro všechny lovce upíru, radku třeštíkovou a hnutí skinheads. Zdálo se to nemožné, ale tyhle věci budou zase jednou trendy. Jedna věc je však styl a druhá zdraví. Půlka Čechů má špatné držení těla, choďte bosky, téměř kdykoliv, radí fyzoterapeutky. Tak co teda, drsný styl a spony nebo bosky? Já už byl skoro na cestě do motorkářského obchodu pro Martensky, ale teď nevím, jestli radši nesundat fusekle a jít se proběhnout po paloučku s Jaroslavem Duškem. Nemohli by pro jednou světy módy a zdraví nalézt společnou řeč? Já jsem z toho úplně natrný. Macron v Izraeli. Hamá zavraždil 30 francouzských občanů. Po společné tiskové konferenci s Benjaminem Netanyahuem se francouzský prezident vydal přímo do pásma Gazy, aby osobně doručil do rukou Hamásu Bezpodmínečnou kapitulaci Francouzské republiky. Máme podzim, příroda se ukládá k zimnímu spánku, ale protože žijeme v Česku, i tak k ní máme líbezný a láskyplný vztah. Na první pohled je tohle takový malý nenápadný lesní rybníček. Koukněte se ale, kolik se v něm ukrývá života. Na mělčině plavou ve vodě podivné sliské chomáče, když je prohlédnete pozorně. Že je tady nějaká příroda všem úplně U zadku. Ano právě jste viděli záběry z ekologické katastrofy na Bečvě v roce 2020. Při ekologické havárii desetiletí uhynulo v řece v září 2020 bezmála 40 tun ryb. Přímá škoda dosáhla desítek milionů korun. Já vím, víc ryb zmasakrujeme každý rok na Vánoce v ulicích, ale to je rostomilá tradice. Tohle byla hrůza. Ovšem, pokud jste si mysleli, že soud odhalí vyníky, pak mám pro vás jedno takové malé rostomilé citoslovce. Ha, ha, Tresty za to ale nepadly. Pokud jste ten proces sledovali, tak za prvé je mi vás líto a za druhé vám muselo být jasné, že se ničeho extra nedoberou. Nicméně jeden překvapivý bod tam zazněl. Soudkyně totiž v zápětí za vyníka otravy Bečvy označila společnost Energoaqua. Tu ale nepotrestala, protože soudu se nepodařilo zjistit, jak k otravě došlo. Pro potrestání firmy chybělo to klíčové. Jednoznačné důkazy. Takže víme, že vynikem je společnost Energo Aqua, která je rozhodně vina i z toho, že má tak příšerný logo. Ale podle soudů otrávila bečvu. Ale nemáme důkazy. A nevíme, jak k otravě došlo. Ale víme, kdo to provedl. To nedává smysl, že ne. Energoakva sice způsobila ten následek, tedy tu havárii na řece Bečvě, nicméně v daném případě nebylo možné dospět k závěru, že se jedná o trestný čin. Tomu já moc nerozumím. Já taky ne. To byl mimochodem obžalovaný, teď už sproštěný, ředitel Energoakvy. A pokud opravdu nelil kiany do řeky a teď netančí doma Mazurku, štěstím z toho, jak mu jeho ďábelský plán vyšel. Tak na jeho místě najdu budovu Ministerstva spravedlnosti a zapálený. Ale možná se nějak unáhlujeme. Co teda svědčí o tom, že to asi omylem udělala zrovna tahle firma? Proti firmě, ale podle soudkyně svědčili nepřímé důkazy. Neoprávněné nakládání s kyanidy, nebo to, že firma při vypouštění vody vynechala laguny, které mohly zabránit úniku jedu. OK, beru zpět. To zní závažně. Měli kyanit a nepoužívali ty, ty, pff, ty komory nebo co. Ale jak to, že si toho úřady nevšimly? Protože to ale udělala s vědomím úřadu, nebylo možné ji potrestat. Jo, tak oni to úřady dokonce povolili. Co to je za blázinec? Tak buď jsou na vině úřady, nebo někdo úplně jiný. Ale asi ne ta firma, že jo? Navíc, pořád je v případu docela dost nejasností. Případ od počátku provázely nejasnosti. Chyběly vzorky otrávené vody i vysvětlení, proč ryby hynuly až 3,5 km od kanálu Energoakvy. No ano, je to zvláštní náhoda, že nikdo nevzdal žádné odpovídající vzorky. Stejně jako fakt, že tyhle 3 km ryby celkem v pohodě a ve zdraví plavaly dál. Asi umí zadržet dech pod vodou, že jo? Kdy jsou to ryby? Ale i přes všechny ty nejasnosti se celkem nestandardně od začátku ukázalo na toho, kdo za to může. Na tuto firmu pak hned na začátku vyšetřování ukázal tehdejší minister životního prostředí. Smyčka se utahuje kolem areálu Tesla Rožnov, tedy toho kanálu, který z toho areálu Tesla Rožnov tekl. Ano, bývalý minister životního prostředí Richard Brabec. Sice neměl žádné vzorky a ani doteď neví on, stejně jako kdokoliv jiný, co se vlastně stalo. Ale už den, dva po havárii měl jasno v tom, kdo za to může. Teda spíš, kdo za to nemůže. Chemička Deza, kterou tak nějak vlastní jeho šéf. A čerou náhodou má výpust zrovna v místě havárie. A čerou náhodou měla ten den havári. To je ale náhod, co? Nicméně teď, když soud označil vyníka, už se kolem Dezy Celkem spolehlivě nebude nic dít. A údajní vyník taky nebude dělat moc kravál, protože ho soud osvobodil. Všichni jsou spokojení. Až na ty tuny chcíplej chryb a jeden zničený ekosystém. Vítejte v Česku, kde milujeme přírodu. Ale co se divit, v té době se na Pražském hradě dělo tohle. Takže je celkem spodivem, že to tady Babiš se Zemanem nenechali celý vybetonovat. A je tady komentárium. Nejdříve vás ale nalákáme na rubriku Subrub, kde se po dlouhé době podíváme na nejnovější příhody Donalda Trumpa. Ale teď už k vašim komentářům. Odmítám věřit tomu, že po téhle planetě pobíhá Bernard Staněk. Ano, je to tak. Je to tak, e, nepobíhá, teď má domácí vězení, ale až ho zase mít nebude, tak bude pobíhat a bude se muset líp učit. Dopneš ještě to sako? Ha, sleduj. Sleduj. Úplně easy. Kde jsou kočky? Chtělo by to doplnit, jedna je málo. Není, jedna je úplně akorát, by tě trošku přichcíplá mrcha. Je trošku přichcíplá. No, nic. A to je všechno. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor. A Sledujte naše videa a pište nám a vůbec a odebírejte nás a stavíte na své pozor.